O probíhajících klimatických změnách dnes už pochybuje asi málo kdo. Některé z projevů vidíme v prostředí měst, kde dochází v době letních veder ke tvorbě tzv. Tepelných ostrovů, a ty znamenají zdravotní rizika pro některé obyvatele. Extrémy počasí mají velký vliv na zdraví jedince. Zejména jsou ohroženi lidé trpící chronickými onemocněními. Riziko komplikací nám stoupá s věkem, a to je v důsledku poruchy termoregulace. Je to téma, o kterém se stále ještě velmi málo mluví. Každý by měl šířit informace mezi svými známými, vrstevníky, sousedy. Je to ten nejefektivnější způsob, jak pomoci sobě i ostatním. Má to někdo tak, že prostě najednou, až jako třeba teďka má v tom jako i dámy, že jo, třeba v tom vyšším věku, že najednou prostě to je úplně jinak, než to bylo celý život? Je to jinak. Já jsem vždycky vypadala taková zimovřivá a teď prakticky opak. Ta vedra hůř snáším, což když jsem byla mladá, jsem měla strašně ráda sluníčko a všechno, teď se schovávám. Bývaly ty vedra vždycky nebo bývaly ty deště vždycky? Jakou máte historickou zkušenost? Možná, že se to lépe snášelo, když jsme byli mladší. Ale zase takovýhle výkyvy a takovýhle velký vedra si nepamatuju.